Dobrý den, nacházíme se na tiskové konferenci k pohádce Princezna zaklatá v čase, kde hrajete Amélii, alchymistku a nejlepší kamarádku hlavní hrdinky. Mohla byste ji trošičku přiblížit? Amélie je podle mě relativně dost pozitivní postava tohohle filmu, často až komická. Myslím si, že bude relativně dost divácky oblíbená, protože je taková, snažila jsem si udělat takovou upřímnou nebojácnou. Před natáčením jste musela absolvovat trénink na zavěšených lanech, lukostřelbu, jaký to bylo, jak vám to šlo? Mě tedy ty věci strašně baví, takže a když mám už tu možnost, tak se to ráda naučím, takže mě to dost bavilo a myslím si, že mi to i docela dost šlo. Já vždycky, když mám nějakou možnost prostě cvičit s těma kaskadérama něco, tak oni mě pak vždycky přemlouvají, abych se přidala k ním do party kaskadérský, takže to asi svědčí o tom, že nějakým způsobem, tak jsem bývala tanečnice, tak nějakým způsobem mám pohybový talent. I když se jedná o pohádku, tak máme tam trošičku akční scény a vaše postava dokonce i padá do bláta a tak podobně. Jaké to bylo se vlastně zašpinit? Tak já nejsem úplně žádný pořezávátko, jo, takže úplně zašpinit to mě, jsem se zašpinila, no, že to mě je dost jedno. No ale zároveň prostě to třeba byl jeden z těch kaskaderských věcí, ono to je takový mžik a vlastně to vypadá dost jednoduše, ale ono to je vlastně dost těžký. Ještě jsem padala přes nějaký sloup nebo něco a vlastně přímo jako na záda, na páteř. A to jsou prostě věci, které podle mě nemůže dělat každý, protože je jako relativně dost snadný si ublížit. Takže to bylo zajímavý prostě, no. Mám s prstem něco doteďka mám a měla jsem modřiny teda. Jsem se právě chtěla zeptat na modřiny a na zranění, takže relativně to ale dopadlo všechno dobře. Jo, úplně, s tím prstem se stala nějaká jakoby nehoda, to úplně nebylo mým zaviněním a modřiny. Já jsem bývala tanečnice, takže já vlastně na ty modřiny jsem relativně dost zvyklá. Já jsem vlastně celý dětství a dospívání měla omodřinovaný nohy, že jsem nemohla nosit krátký sukně v létě, takže mi to nevadí. A vaše postava i jezdí na koni, takže jste musela nejen jezdit na koni, ale produkce zveřejnila takové krátké video, kde bylo ukázáno, jak se to tak lehce fejkovalo. No já se na tom koni vlastně vůbec neseděla. Slibovali mi, že budu, to samozřejmě bylo pro mě taky jedno z lákadel, proč jsem tu pohádku vzala, říkám jenom jedno, ne to. Ale nakonec na tom koni jsem vlastně vůbec neseděla, protože nebyl úplně čas, protože já jsem jezdila na koni jenom jako malá, takže to neumím a úplně nebyl čas prostě se to naučit, takže mám vždycky dabla. A na natáčení jste strávila nejvíce času s Natálí a Markem, jak jste se sehráli jako trojice? No, to bylo vlastně asi nejlepší věc pro mě, že my jsme se opravdu hodně dobře zčuchli a máme fakt ráda a nějak jsme si prostě sedli a měli jsme velkou srandu, takže to je skvělý. A myslím si, že to vlastně na tom filmu je dost vidět, že nás opravdu jakoby dobře dali dohromady a pro mě třeba velmi nečekaně, že jsme se takhle zčuchli prostě a že se vlastně takhle máme rádi. A na závěr, pohádka jde zatím do kin v listopadu. Jak byste diváky v krátkosti pozvala? No, diváky bych pozvala na to, že tato pohádka vlastně u nás opravdu, nebo tenhle ten typ pohádky, fantasy pohádky vlastně u nás nemá žádnou tradici a opravdu uvidí něco nového a není to úplně pohádka pro jednoduchá nebo jednodušší pro menší děti, ale opravdu si myslím, že to je jako rodinný film. Takže na to bych je určitě nalákala, že si myslím, že a zároveň je hezký podle mě to vidět na plátně i s tou hudbou, s dobrým zvukem, i s tím obrazem, že s těma kouzlama, s těma efektama, že si myslím, že je dobrý jako si na to zajít do kina, než sedět u televize. Tak moc děkuji za rozhovor a mějte se hezky. Taky děkuji.